뭐니? 저기 뭐니? 되게 되게 약해 뭐니? 뭐니? 진짜 기분해? 뭐니 라면? Já bych potřeboval nějaký ty marky. Tak pojď. Chce maření. No. Kolik? 2300. Nechceš kalhotky pro starou, vole? Drajzl, pojď. Já bych chtěl dolary. No to mi nevadí. Škváru, šrouby máš? Co? Zobání, prachy, vole. Tady. Nejsem chodící banka, musím zavolat kámošovi. Potřebujeme na hi-fi video. Jeden známej by nám ho přivez z Německa. On tam jezdí s kapelou, no a uděláme pořádnou videolízu. Kde? U nás, v Boleslavi. My jsme se složili ještě se dvěma kámošema a teďka vyřídíme celou konkurenci v kraji. Tak jak chcete sehnat videoklipy? No kde? Si je nahrajeme. U nás se výborně chytá polská televize. Píče. Lukáš. V pohodě, počítal jsem to. No. Víš co, kamaráde? Vem si to klidně s tím. Tvoje provize, George. Dík. Poslední. Sudá. Máš kliku. A nyní u nás v Mladé Boleslavi vítáme zpívačku Bízí pleč a její Nebe a peklo. Martine, Jirko. Co je? Tak hoši.
Tímhle si můžete akorát tak vytřít prdel. Jak to? Nic ti nebylo podezřelý. Ne. Tak hele, tohle byly původně 2 dolarovky. Tady to tu, 2, někdo vyzmizíkoval a napsal tam 100 dolarů. Když se pořádně podíváš, tak je to poznat. Tohle kdybych měl u Skopčáku někde v bance, tak mám na krku průser jako hrom. To není možné. To není možné. Jsi úplně. To seš tak blbej nebo co? Co blbej? Ty jsi to poznal, když jsem ty prachy přines? Ty jsi nás připravil o... Smelíte všichni, no? Kdo by s kým se z té Praze šábnul? Hrižle, to kece. Ještě jednou tak ti rozbiju držku. Hele, vypadněte odsaď. Soudruzi se potřebují najíst. Šup, šup. S těma prachama. S jakýma prachama? Je toho plná fabrika. Že si okrad kamarády. Nikoho jsem neokrad. Naletěl jsem nějakým podvodníkům. To je všechno. A to ti mám věřit? Naletěl, jo? Taková ostuda tady. A jak to teď chceš vrátit? No jak to těm kukům vrátíš? Nech to, prosím. A co teda? Co chceš teda dělat? Vykašli se na mě. Vyřídím si to sám. Kde je ten kluk? Jaký kluk? Ten, co jsi mi ho doporučil. Co ti jde? A co, ty falešný dolary? No jaký dolary? O ty, co mi ten tvůj kamarád prodal? Hejsle, kde je? Odkud je on? Odpružuje mě s nějakýma falešnýma dolarama. Debil. Hele, nedělej tady rozruch a vypadni. Ale fofren. Chceš nějaký bony? Pro tebe za 8,50, vole. U těch kolečníků byl takovej vysoký, mladý, byl udělaný hodně, jako sportovní typ. Měla sobě modrou bundu džínovou, asi byla hodně, dost drahá, měla nahoře kožešinový límec. Prosím, pečešno. Takže, až je čapnete, tak, já si to poznám, tak mi zatelefonujte do Boleslavy a já je přijedu usvědčit. Hele. Pomalu mladý s tím usvědčováním. Máš štěstí, že ty dolary jsou falešný, jinak jsme mohli usvědčovat my, tebe. No jo, přestupek proti devizovému zákonu. Přečtěte si to? Podepište to, tadyhle. No. Můžete jít. No ale co ty moje peníze? Chceš bony? No nějaký bony? Jdi do prdele. Cože? Co jsi říkal? Jdi do hajzlu. Co jsi říkal? Já tě udám. Tak mladej, slušně. Jděte si trošku nad tu. Klid.
občanský průkaz. Co děláte tady v Praze? Jsem nedovolený. Nadovolený? Kolik máte u sebe bon? Žádný. Můžete si mě prohledat. Mladej, to by snad stačilo, ne? Co? Co? Obtěžuješ slušný lidi při práci. Já chci zpátky jenom svoje peníze, kamaráde. Víš co, vrať se do pralisa, dokovat je čas, jo? Cože? Co jsi to řek? Ale klídek, já ti něco poradím, jo? Já ti něco poradím. Víš, vrať se domů. Víš, jak tady furt oblejzáš, tak by si tě třeba některý kluci mohli spíš s fízlem a ty by ses nerad domů vrátil se nevkou, že ne? Co? Že ne? Čau, Vicky. Čau. Potřebuju najít toho kluka, co mě okrad. Ale nestrkej pracky, kam nemáš. Mohl bys o ně přijít, rozumíš? To má být výhruška, nebo co? Lídek, počkej, lídek. Jestli tady nemáš úplnou bramboračku, mohl bys na to přijít sám, rozumíš? A padej domů, burane! Dobrý, fajn. Pohodě, klidně, jak jsem ti to zařídil. Pojď, dáme si. Vlaď. Kikino. Dvě vodky z party a já to pak zaplatím. Jsem ti sehnal toho tvýho ka... Jo. A? Lepší nemáš. Víš, jak se dělají z měkký spart tvrdý? Hele. Hele. Pusťte mě! Hochu, buď rád, že se vezej zadarmo. Sakra, co si to dovolujete? Jen seď na zadku, nesi. Ale já pojď už za ním. Kamaráde, tohle je Praha, ne nějaká zasraná Boleslav, rozumíš? Tak hele, mladej, tohle byl jako poslední varování. A teď padej na vlak.
Pojď se, nechám tě tu přespat. Tady? Jo, ale musíš mi zaplatit předem. No dobře, ale... Běž, běž. Trochu nepohodlný, že jo? No tak, ty máš mladý kosti. Jo, dokud jsem byl ještě já mladý. A obtěžovat tě tady nikdo nebude, to můžeš být klidný. Tak, dobrou. Šelidě, zavřeš mi tomu klukovi, nebo ti rozbiju držku. Počkej. Pojď ke mně. Sedni si. Pojď hlavu. No nazdar. Sakra. Co se vlastně stalo? Zmlátili mě vexláci. Chtěl jsem zpátky prachy, o který mě okradli. Ty nejseš z Prahy, viď? Ne. Teď jsi frajer. Co? Co chceš dělat dál? Půjdeš s tím na policajty? To jo. Asi ty kurvy najdu sám. Takže teď se domů nevrátíš. Kde jako hodláš v Praze bydlet? Nevím. Nechci ti do toho kecat, ale měl bys mazat domů. S těma grázlama stejně nemá šanci. Evičko, víno je mléko starců. Nedáme si. Co to má znamenat? Snad jsme se dohodli jasně, že nebudeme trpět žádné pánské návštěvy. Přepadli ho, potřeboval se umýt. Ale to mě nezajímá. Pane, opusťte okamžitě můj byt. Prosím. Tak prosím. Díky. Evičko, co mi to děláte? Snad jsme se dohodli, jasně. Slíbila jste mi přece trochu té něj.
Nemohl bych u tebe přespat. Aspoň na zemi. Ale brzo ráno musíš vypadnout. Dík. Neřvi. No. Prosím vás, nebyl tady, neviděla jste takovýho malýho, nosí, modrý klobouk nosí. Hele, klídek, klídek, hlavně klídek, jo. Nedělej tady rozruch, víš. A to, že zdržku vydáš i venku, co ti to pomůže, jo. Hele, teď já jsem ty vole jenom obyčejný pěšák. Ty prachy. Sedni si. Klídek, jo? Za tu dobu, co se tady furt obsíráš, si mohl mít půlku v kapse, viď? Jak? Klídek. No jak? Sedni si. To je jednoduchý, viď? Vybereš si kořená, vyinkasuješ prachy na bony a řekneš, že pro ně musíš domů a pak vezmeš drahu přes bory, viď? Dobrý, co? Nejsem zloděj, chci jenom svý prachy. Jsou v prdeli. Jednou pro vždycky, to si uvědom. Ty si uvědom, že tentokrát jste si nevybrali správného kořena. Myslíš, že tohle všechno by nezajímalo policajty? Klídek, ty vole, teď já za to nemůžu. A ty svině! A co to přepadení? Co když na to mám svědky, lítáš v tom taky, rozumíš? Klídek, počkej. Dobrý, klídek. Já ti řeknu, jak přijdeš k prachu, jo? A v klidu. Sakra. Kikino, hoď nám sem dvě vodky. Klídek. Prachy už jsou na cestě. No, já už tě nebudu otravovat. Jsi ráda? Nebo je ti to aspoň trošičku líto? Cože? No, jestli je ti to aspoň trošku líto. Hlavně tady neřvi. Proč ty tady vůbec bydlíš? Ty nejsi asi z Prahy, viď? Evičko, pojďte se se mu připít na zdravíčko. O Praže se mandličky. Už spím, pane Benák. Až jindy. Tak dobře, hezky se vyspěte, Evičko. Jdi do hajzlu, ty zdravíčko. Tak ještě jednou, co řekneš? Wechseln Sie meine Bitte. 1 zu 12. In der Bank es ist nur 3 tschechische Kronen. 70. No počkej, ale co když nás některý ten řidič vůbec do autobusu nepustí? Až budeš na dně, zajdeš si sem pro další injekci. Jak? Injekci? Přece nemůžeš mu všechnu škváru u sebe, ty vole, kvůli fízlu. Aha.
I'll leave it up to you. Check it out. I'll leave it up to you. You know what I'll do. I'll leave it up to you. I'll leave it up to you. Tvůj podíl v českej. Chtěl jsi to tak, ne? No. Jo, pánové. Víte, proč ten pan čumí tak věveně? Protože má ptáka vzadu. Počkej. Počkej ticho. Evičko, Evičko. Já vím, že tam jste. Už hajáte? Víte, co jste mi slíbila. Aspoň šáhno. No, Evičko. Tak odevřeš nebo ne? Takhle za prachy to jo, to by přestal dělat fóry, že jo? Co si to dovolujete? Platím vám za ten posraný kamrlík. Ale Evičko. Tak platím nebo ne? Tak mě laskavě nechte na pokoji. Já to tak nemyslel, no. Prasák starej. Nech mě. Co? Fízlové. Lídek s Trejdou, zdravíčko. Půjčte nám to žihadlo. Dovolte. Jo, vy to chcete prodat, to jsem ani nevěděl, no, to je v pohodě, vypleť to, slepej, dělej. No vy jste se zbláznili. Ale jo, to je v pohodě, to jsou poctivě vydělaný prachy, nebojte se. Jo, a tamhle na toho bílýho krasavce nám dejte pozor, ještě ho trošku opláchněte, jo. S převodem si nedělejte starosti, to je v pohodě, díky. No, jsem nevěděl, že s vámi taková dohoda. Čau, ahoj. No, no,
Umíš řídit? No. Zůstaneš za volantem, jo? No co je? Nebo snad to můj švédsky, co? Ty jo? No, teda, my tady se slepejšem se domluvíme s každým, viď? No, pojď. Za tři pere, jo? Jasně, jdem. Co? To přeháníš, ne? Co? Příště už dá pokoj. A jak jako? Jak. Stane se mu to dvakrát, třikrát a firma ho prostě vyhodí, protože jiným řidičům se to u nás nestává. Tak tohle jsme si nedohodli. Co děláš? Klídek? Co blbneš pro dvě blbý duše? Seru na vás. Ale klídek. Seru na vás, rozumíš? Na všechny. Možná bys měl něco vědět. Hm? Si pojď sednout. Stoj. Co ti říká paragraf 117 odstavec 2 písmeno C trestního zákona? Co by mě to mělo říkat? Trestný čin spekulace, páchaný výdělečně, trestní sazba 3 až 10 let. Co blbneš? No v tom jedeš, kamaráde. Hm? Zíráš, co? Tak si to uvědom, ty vole, než někoho budeš udat. Jo, a taky ses prej zajímal o nějaký bydlení.
Zná podmínky? Noční hlídač u nás nemůže dostat víc než 1400. Počkej, Harry. Je v pořádku. Jenom ještě taková drobnost. Tady za mladýho občas zaskočí tamhle ten děda. Fakt, spolehlivý člověk. Tak moment, hoši. Tohle jsme si spolu nedomluvili. Tohle ne. Jaký noční hlídač? To jste mi neřekli. Týdek, kde bys chtěl vzít čas na vexel, kdybys tady hákoval? Já to pič. Harry invalidní důchodce, viď Harry? To si to ještě furt nepochopil. Za tebe sem bude chodit tady pan Holý. No? On bude v pohodě, ty budeš v pohodě. Že je to tak, dělo, co? Ty skavčáky skasíroval za nás. Dobrý, co? To muziká racionalizace. To víš, že musíme používat taky nových metod práce, že jo? Slepejš, co? My jsme strašně důležitý pro celý naše národní hospodářství. No to teda jsme, že jo? No rozumíš? Když je někdo mladý, talentovaný a potřebuje třeba počítač. A kdo budá na něj bude? No já, rozumíš? Já se vlastně starám o vědecký pokrok, ty vole. Jedním z klíčových prvků přestavby bulharské ekonomiky je i reforma bankovní soustavy. Jak informuje sesijský zpravodaj Československé tiskové kanceláře, jejím cílem je přeměnit banky v silný nástroj růstu efektivnosti a modernizace českého hospodářství. To vyžaduje přísně dodržet podnikatelský přístup k fungování bank. Ty budou pracovat na základě... Až vrátím dluhy, tak toho nechám. To si myslíš. Ty je neznáš. A co bys chtěl vůbec dělat? No já jsem vyučený autozámečník, tak jaký problém? To vidím, jak někde hákuješ dlouho do noci a já zírám do bedny. Co kdybychom si spolu někam vyrazili? David. Druhá zprava. Suda. To je Eva. A Martine, pojď sem, ty vole, stará žena, pojď sedí si sem tady vedle, to je konečně život, viděl, víš, co to je rolba? Hele, Bíny, jdi už s tím chlastem do prdele. Ty jdi do prdele, Martine, pojďme na pana. Sedněte si sem tu. Pojď, ty klugu už, pojď. Tady si sedí, ty klugu, kikino, dvě, dva vizory na hlavě. Já jsem Jana. Já vím, klínek, tak jedno pro tebe, kikino. Ty klugu, ty máš tak. Štěstí, rozumíš? No, že si nemusel stát před tu sexem jako debil jako já a říkat pořád paní, nechce bony, to je, Mají, vzali tě na práci ve velkým, rozumíš? Jo, kamaráde, když se někdo čukne k takovýhlemu životu, tak už se nerad vrací k zaďáku, víš? Víš, že to je zaďák, nevíš? No, zaďáci, no, to jsou tak, co chvíli, jako si byl ty, jo? No, zaďák, jenom maká, žere a občas se zašoustá, promiň ti, no. Poslední, co? Suda. A lichá, ale tvoje za odměnu. Měl bych ho udat, hajzla. Ty? Ty už nemůžeš ani ceknout. Mě sare. Lítáš v tom s nima. Chápeš?
Hele, už teď jsme ti zajistili příjmy, jaký v tomhle státě nemá 99% lidí. A ode mě si dostal byt. Ale tohle všecko je na hovno. Začínáme rozjíždět kšefty ve velkým. Už teď máme kanál a věci zvenku. Videa, počítače, kazety, všecko. Jdeš on s náma? Jasně, že jo. A hned to oslavíme. Jo, to víš, že jo. Nechci nikoho okrádat. Co to meleš, vole? Jak jinak chceš tomhle státě uplatnit obchodní talent? No jistě, na to musíš mít svůj podnik. Tuzex Corporation. Hele, jdi s tím do hajzlu. Klidek. Potřebujem spolehlivý lidi. $270,000 víc ne, to bychom ukládali sami sebe. Dohoda byla jasná. 15 videí, 270 litrů. Tak aspoň 260. 270 a konec. To je vaše poslední slovo? Jo. Ale my tady víc nemáme. Tak to se budete muset obrátit někam jinam. Ale protože to musí mít nějaký zisk. Co, kamer? No, tak o to nemám stát. Na nezlačík hodit za sosu červo. Máte zajci. Dobře. 240 hotovosti a do týdne 40 místo 30. Nerad bych ale, abyste se pak začali cukat. No dovol, kšeft je kšeft. Nebyly by nějaký... Jaký? Prázdný? Džungale. Džungalele. Nějaký porno. Kolik? 300. A co byste si jako představovali? Lesby? Nebo z Negrama? Nějaký grupáč, ne? Možná radnici. Tak jo. Tak, dančovali. OK. Kde je vůbec Bíny? Nevím. Máme se zastavit ve Štěpánský. Dobrý den, já hledám Martina Holce. Kdo jste? Jeho otec. Aha. Jistě, pracuje tady. Sice krátce, ale spolehlivě. Psal mi, že tady dělá automechanika. Jo, můžete být klidnej, kluk je šikovnej. Že jo. Martin byl od jak živa do motorů celý žalej. No... Má k ním hezký stáh.
Tak to vidíš, mladý, teď můžeš udělat tady slečně z Alkronu závodku. Viděl jsi to? To je ono, to je ono. Tomu se říká perfektně stopit balon. Hele, kamaráde, tak tohle je důvod, proč já dávám před ženským přednost papouškům, rozumíš? Ten poslední mě ovšem stál 10 litrů. 10 litrový papoušek, ty. Máš tu nějakýho skopčáka? Přijdu domů a neotravuje mě zbytečnýma kecama. No, má pravdu, on je úplně lbej, teda ten papoušek samozřejmě. Mě to zná akorát. Body, body, nemáte body, hele, body. Co to bylo dneska na té ulici? Kluci, já jsem vám chtěl udělat radost, ty vole, ten si přivezli až Krkonoš, vážně. Mě začínáš rád být. Klínek, klínek, hele, znáte tohle, hele. Magický vokol. Dobrý to. Takže Marky jsou na cestě. Nekecej. Na. Kdy? Zítra. Ja. Tak jdem na to. Tak. A co ten? Nemá o to taky zájem? Klid, na takovýhle kšefty sere, ten jede ve velkým. OK. Jasně, takže to musíme oslavit. Jo. Mám pravdu? Mám pravdu, mám. Ale to bude prda. Co blbnete? Tak, jdem na vzduch. Tak, pojď. Sam si zvenku. Připiš mi to k účtu. První zprava. Suda. Třetí zleva. Cuda. Co chcete? Prosím vás, tady má být zaměstnaný jako noční hlídač Martin Holec. A kdo jste? Jeho otec. Jo, noční hlídač. Toho teď najdete nejspíš tak někde na motelu. S těma jeho kumpánama. Zasloužili by na prdel, frackové. Evo! Evo, no tak! Počkej! Tak sakra, Evo, počkej! Za chvilku bys všecko prohrál, idiote, na to se koukat nebudu! No co? Tak zítra vydělám další škváru, ne? Martine, pojď domů. Vyser se na ně, prosím tě. Vždyť jsi sama chtěla, abych to s nima táhnul. Já ti to pak vysvětlím. Tak mi to vysvětli hned? No? No vysvětli mi to. No tak řekni, já čekám. Ha? Prachy. Jenom prachy. Nic jiného tě nezajímá. Ten tvůj byt neměl pravdu. Evo. Evo. Pojď, měníme špajs. Zajď do nory, ty stará vidro. Co čumíš, strejdo? Prznul bys jsi? Obsazeno kompletu, vypadně ty hry. Neexistuje. Pánové, kdo bude topit? Já za všechny, jo.
Přitlačte, jste futrovaný pětistovkama. Pojď sem, kam jdeš ty mladý? Co je? Podej mu rukavici. Vážení přátelé, potěšující zpráva. Vítá mezi námi nejbohatší invalidní důchodce v Praze a možná na světě. Dobrý večer. To jsem dělal kdysi pro syna. Ještě na výšce. Máš dítě? Jo. Ale nechce mi ho půjčovat, paní doktorka.
Milé děti, život není žádná sranda. Hraješ ty vůbec někdy něco vážně? Když mi bylo 5, tak jsem byl děsně zamilovaný do Kašpárka. Taky jsme na něj s klukama jednou čekali hodinu v hledišti. No a pak se objevil v civilu, nalitej, měl čepici pěkně nakřivo, s rolničkama a povídá. Milé děti, jelikož jste všichni zlomili, jděte všichni do prdele. Marka za 13 korun, jak bylo domluveno. 650 tisíc. Jasný. 50 tisíc marek. Přepočítej to. Přece bys vás neokradli. Jako svý zákazníky, co? Prosím vás. Na svíčkový. A vy si to přepočítejte taky. Ale promiň, my jsme nevěděli, že je to tvůj kšeft. Nevěděli? Je to v pořádku? Je, ano, je. Můžete jet, pane Veselý. Já jsem nevěděl, že to takhle celý dopadne. Tohle se mezi přáteli nedělá. Ano. Příště by vás ta koruna ušetřená na Marce mohla přijít draho. A vy si teď dáte pár měsíců pohov. Nebo ten váš nápad s falešnýma dolarama odsereme všichni. Nasedni. Tohle si vezmu do úschovy. Ty vole, takovej balík! Makastro! Dělej na to, co!
Ty kurvy. Plachy v prdeli. To hajzlu. No, ještě ty, tržovák! Ahoj. Ahoj. Co blbneš? Pokradli nás. Pojď. I o šaty, jo? Jo. O všechno. Kdo? Co? Kdo? A nějakej Karel nebo co? Takže ohlásit nemůžete samozřejmě nic. To ne. Tak co? Jsem tady pro těch 40 tisíc. Jakých 40 tisíc? Ty jsi se zvláznil. Hele, koukej navalit. Já nevím, o čem mluvíš. Ty hajzle! Já si tě najdu. Ha. Kurva, propíchali nám gumy. Takže konec, pánové. Od teďka každej na vlastní pěst. A ty se vrať do Boleslavy, budu ten byt pronajímat za prachy. Jinak se z těch sraček nevyhrabu. Co Eva? Ta si poradí. No to snad není možný. Všechny prachy v prdeli. Sakra. Kazatý magreťák. Hadry, všecko v hajzlu. Ale já jsem ti říkala hned, že máš je domů. Jo? Když jsem začal nosit prachy, tak jsi to přestala říkat. Jenže jste to přepískli. A teď se můžeš jít klouzat, idiote! Sakra! A že jsem to všechno dělal kvůli tobě, to tě nezajímá! Ale zajímá. Nešla by si se mnou do Boleslavy? Abych se vrátil do fabriky a mohli bychom bydlet u nás. To určitě. Zahrabat se v nějaký díře. A kde chceš bejt? Tady odsaď nás totiž vyhoděj. Cože? Co chcete? Vám nic. Co je, prosím tě? Co je? Příště mi nelži, že děláš. Ale... Akorát si někde flákáš po nocích a chlastáš. Ale to můžeš vědět. Kde na to vůbec bereš peníze? Chceš, aby tě zavřeli? Proč by ho měli zavírat? S váma se nebavím. No, to si to dovoluješ. To je moje snoubenka, budeme se brát. Jo, brát. Před tím výslechem na bezpečnosti nebo až po něm? Před jakým?
Přišlo ti předvolání. Přinese mi ty klíče od bytu. Budu to tady muset prodat. Skopčáci chtějí prachy za ty marky. Richarde, je průser. $50 za kus. A ta píča to na blešin trhu může prodat jeden za 2000. Franků samozřejmě. Tak mu to vyklop, dělej. Byl jsem na fízlárně, no. No pozvali si mě. Jak jsem tam tenkrát oznámil, že jste mi prodali ty falešný dolary. Český spás. Já pak problém? Ty kretene. Kreteni jste vy. Kšeftovali jste s těma dolarama jak pominutý. Teďka to žachlo, mají tam vaše fotky. Tak to jsme v prdeli. Musíme vypadnout z Prahy. Všichni a fofrem. Blázníš. Evo. Jedu do Boleslavy. Pojď se mnou. Prosím tě. Vážení diváci, věnujte prosím pozornost naší dnešní mimořádné pátrací relaci. Federální kriminální ústředna hledá tyto dva výtečníky z Prahy, kteří se rozhodli zvyšovat si životní úroveň prodejem padělaných valut. Jedná se o 29-letého Jiřího Dvořáka, zvaného Harry, vysokého 184 cm, střední postavy. Hledaný má modré oči a tmavě kaštanové vlasy. Druhý z hledaných, 31-letý Richard Schindler, je 183 cm vysoký, štíhlé postavy. Má šedomodré oči a hnědé vlasy. Veškeré informace o obou hledaných Richardu Schindlerovi a Jiřím Dvořákovi z Prahy sdělte nejbližšímu oddělení Sboru národní bezpečnosti nebo přímo Federální kriminální ústředně v Praze. Počkej! Telefon 26 62 14.
Byli jste v televizi. Dohledaj vás. Co blbneš ty, vole? Tak dělejte něco, sakra. Mizíme. Nečudem. Polez, fofr! Polez, Harry! Ty vole, já nejdu. Já nejdu. Tak dělej, Harry! Polez! Nemůžu! Mám závrat! Nekecej a dělej! Tak polez, Harry! Povoluji vám 5 minut. Prosím. Vyšlo to, dali ti nejnižší sazbu. Poděkuj svýmu advokátovi. Počkáš na mě, až se vrátím. Nebuď naivní, Martine. Vždyť jsi mi přece psala, že se mnou budeš. Mně nevadí, že máš dítě. Budu se o něj starat. Vždyť jsi s tím přece souhlasila. Co jsem měla psát? Advokát mě řekl, že takhle budeš mít větší šanci u soudu. Když slíbí, že se budeš starat o rodinu. Chtěla jsem ti pomoct. Tak jsem si ji sem přivezla od svých rodičů.
Evo. Až se vrátím. Až se vrátím, půjdeš se mnou do Boleslavy. Jdu ti, kafe. Ahoj. Ta svině. Takhle mě v tom nechat. Za ten podraz ti to patří, ty hajzle. Snad si tam ty keci o rodině nemyslel vážně, hele. Jak jsem to měl myslet? Ty si jebu fakt neprokouk? Tak jestli to nevíš, kamaráde, tak jsme ji tě tenkrát naservírovali až před barák, aby tě hlídala. To, že z toho vytloukla možnost se k tobě nakvartírovat a utrácet tvoje prachy, to je její plus. A to je blbost. Eva přece není žádná vexlácká jevka. Buďte tam sticha! To víš, že ne. Ono, když je někdo v podmínce, tak může těžko provozovat řemeslo, viď? Drž hubu! Taky to s tebou dělala vždycky jenom v tričku. No jo, naše Evička tričko. Ty svině! Jete od tebe! Jo, hajzlu. Sednou! Bony nějaký. Chceš bony? Bony chceš? Tak chcete bony, nějaký bony. Bony. Bony nějaký. Fajn ten bony. Potřebujete nějaký bony? Nechcete bony? Chcete bony. Nějaký bony. Bony. Chcete bony nějaký? Nějaký bony. Nějaký bony. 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 Bony chcete? Co vlastně chcete?